Dobrý den, lidičky. Řeknu vám o Assassin's Creed Unity a Black Flag. Takže první věc. Assassin's Creed Unity je dobrá hra. Až na to, že tam není plná. Asi, že tam není plná verze, ale že se vám tam zasekává noha dost sechy. A v Black Flag je dobrý, že se tam dá plavat. A ještě tam pomáháte pirátům a lovíte tam žraloky, velryby, orky a to už nevím. No a zase Unity je dobrý, že tam můžete si udělat vlastní postavu, vlastně nemůžete, ale můžete si tam změnit oblek. Třeba se ho můžete dát na zeleno, na růžovo, na fialovo. Můžete si tam kupovat zbraně a tak. A ještě tam je dobrý, že tam můžete hrát s kamarádama, třeba že tam musíte někoho zabít spolu a tak. Nebo líp, vykrádat byty. A Black Flag je dobrá hra, že se tam můžou stahovat módy a taky, že můžete skočit v pohodě z velké výšky, třeba z hradu do vody. A vůbec vás to nezabije. No a to by mohlo být už asi všechno a ještě si zeptám na mýho kamaráda. Co si myslí o Black Flag a o Unity? Dej Tak. Kolik hvězdiček? Unity bych dal tak 6, jelikož se tam bugujou nohy, ale zase dobrý, že se tam může dát hrát multiplayer. No. A Black Flag je to lepší hra než Unity, tak dám 8 z 10. Tak a teď ještě ty, kolik dáš bodů, Jirko? No, v Unity by jsem dal tak aspoň nějak 7, aby jim to nebylo líto, ale tak nějak 6. No a v Black Flag dám asi tak nějak 9 z 10. Čus. A já to teď stopnu a za tak 2 hodiny se připojíme do studia, kde budeme hodně nutit GTA 5.